Ahoj všem, vítám vás u druhého dílu pořadu Reflektor Jakuba Michálka. A na co si posvítíme reflektorem dnes? Za prvé se podíváme na státní zástupce, na to, jak je připravován nový zákon o státních zástupcích a jaká je tam nebezpečná díra proti jejich nezávislosti. Za druhé se podíváme na korupčníka, který kul pikle v Praze proti pražskému primátorovi. A za třetí se podíváme, a to je politická radost, na úsporný tarif, který konečně naběhl a který všichni vidíme na fakturách za elektřinu a na to, jak se vůbec v těch fakturách vyznat. V rubrice Receptář se dnes podíváme na nový návrh zákona o státním zastupitelství. Zákon je to velmi důležitý, protože když se podíváme 3 roky nazpátek, tak na Pražské Letné, na Staroměstském náměstí, na Václavském náměstí demonstrovali 100 000 lidí, kteří požadovali, aby politici nesměli zasahovat do nezávislých institucí. A právě o to teď běží. V návrhu zákona, který připravilo Ministerstvo spravedlnosti v dílně Pavla Blažka, totiž je závažná chyba. Zákon totiž umožňuje, aby byl nejvyšší státní zástupce, který to celé řídí, tu soustavu státní zastupitelství, odvolatelný vládou bez udání důvodu. To je ale v rozporu s koaliční smlouvou, kterou uzavřeli Piráti a Starostové a Spolu, kde se jasně stanoví, že vláda předloží zákon v takové podobě, aby byly zpřesněny důvody odvolatelnosti nejvyššího státního zástupce. Proč je to nebezpečné? Protože tak, jak je dneska návrh zákona napsán, tak bude moci libovolná vláda kdykoliv v budoucnosti okamžitě vyměnit bez udání důvodu lusknutím prstů nejvyššího státního zástupce a na jeho místo dosadit úplně kohokoliv, třeba advokáta, který nikdy předtím ve státním zastupitelství nepracoval. Tento návrh zákona je porušením koaliční smlouvy a je poměrně nebezpečný, protože umožňuje politikům, aby zasahovali do práce státního zastupitelství. Například nejvyšší státní zástupce totiž rozhoduje o přezkumném řízení, takže může tímto způsobem, zásadním způsobem vstoupit do kauz, které jsou projednávány nižšími stupni. Příkladem bylo, když nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman zrušil rozhodnutí o zastavení trestního stíhání premiéra Andreje Babiše. Před 3 roky vyvolali podobné návrhy velké demonstrace a ty současné návrhy z dílny Pavla Blažka jsou snad ještě horší. Takže věřím, že se nám je podaří v koalici napravit a že připravíme takové řešení, které bude podle koaliční smlouvy zaručovat nezávislost státních zástupců. A teď se podíváme, kdo tentokrát uvízl v lasu. Hotelier Petr Bauer se pokusil uplatit 2 pražské zastupitele, Radka Vondru a Jiřího Koupka, slíbil jim několik milionů korun za to, když svrhnou primátora Zdeňka Hřiba. A kvůli čemu? Chtěl výhodnější podmínky pro zahrádky v restauracích v centru Prahy. Soud ho za toto jednání odsoudil zatím nepravomocně k peněžitému trestu 19 milionů korun. Tady si kladu otázku, opravdu je možné, abychom na jedné straně zavírali zlodějíčky, kteří ukradnou pár housek v nouzovém stavu na několik měsíců do vězení a aby člověk, který se pokusí o korupci, dostal ani ne podmínku, ale dokonce jenom peněžitý trest? To mi přijde dost nespravedlivé. Každopádně jsem chtěl ocenit 2 pražské zastupitele, Radka Vondru a Jiřího Koupka, že se obrátili na policii a že ta díky tomu mohla tuto korupci vyřešit a dotáhnout úspěšně do konce. Zajímavé na případu je, že daný korupčník se odkazuje na pana Jiřího Fremra, který už byl dříve trestně stíhán a který v Praze vystupoval jakožto pravá ruka politika Jiřího Pospíšila při vyjednávání pražské koalice v roce 2018. Takže uvidíme, jestli se policii a orgánům činným v trestním řízení podaří ještě tuto kauzu dále rozplést. A teď se podíváme na jednu politickou radost. Konečně se nám podařilo dotáhnout do konce takzvaný úsporný tarif.
Každý z nás nyní může vidět na svých fakturách za elektřinu částku, kterou pomáhá stát z toho, že jsme vybrali navíc zdroje. Díky tomu každý platí za elektřinu méně. Úsporný tarif jsme prosazovali už v únoru tohoto roku, kdy Piráti poslali dopis na Ministerstvo průmyslu a obchodu, aby připravilo takovou pomoc energetické krizi, kterou uvidí každý na svých účtech. K tomu je ale potřeba, abychom se v těch účtech vyznali. Pár základních rad. Jednak co je to kilowatt hodina? Kilowatt hodina je jednotkou energie, nebo taky tepla. Jedna kilowatt hodina je přibližně, jenom tak pro orientaci, množství tepla nebo energie, které potřebujeme k tomu, abychom ohřáli vodu, abychom se dokázali normálně vysprchovat, nebo abychom ohřáli vodu na vytření celého bytu. To je jedna kilowatt hodina, která potom vystupuje v účtech za energie. V těch účtech jsou důležité, kromě cen, zejména dvě čísla. Jednak je to vysoký tarif a nízký tarif, čili částku, kterou platíme během dne a během určitých intervalů v noci, kdy je ta platba výhodnější. Na elektroměru je vidíme změřené v podobě hodnoty T1, respektive T2. Vedle toho tam vystupuje ještě platba za jistič nebo platba za distribuci a ta je měřená podle měsíců, kdy používáme jistič s danou hodnotou. Samozřejmě tam vystupují množství různých dalších položek, jako je daň, poplatek za obnovitelné zdroje, který jsme odpustili, takže ten by tam měl svítit nulou, další částka, kterou vidíme přímo na fakturách. A tyto údaje by vám měly umožnit se v těch fakturách za energie vyznat. A tip nakonec. Dívejme se kolem sebe, podzim je letos krásný, vidíme spoustu zbarveného padajícího listí, stromů. Příroda je krásná, takže dejme si nějakou tu chvíli, abychom se během práce i pokochali trochu ve svém okolí. Já vám přeju krásný den a uvidíme se zase příští úterý odpoledne.